Už jste někdy byli na jezerní sláti? Napište mi to do komentářů. Ahoj, já jsem Jana. Právě jsme dorazili do Kvildy, což je krásná šumavská vesnička a naším cílem je návštěva jezerní slati. Pokud přijedete autem, doporučuji zaparkovat hned na prvním parkovišti na začátku obce. Koupíme lístek. Abych vám mohla říct, jak daleko je to z parkoviště, zapínám apku a vyrážíme. Cesta je boží, dostanete se tam pohodlně pěšky i na kole. Je, hele, informace. Tak já si to zatím nabrífuju a pak vám to přeříkám. A nebo ne, to bychom tady byli dlouho, tak mi jdem, ale vy si to pak přečtěte. Hele, fauna! Ty jsou hotový. Super, tak jsme tady. Cesta byla dlouhá necelých 2,5 km a s rodinou to zvládnete pohodlně za 40 minut. Zaparkovat můžete i tady, ale ta procházka z Kvildy stojí za to. Svačinu si rozbalte na parkovišti a za mnou jsou záchody. Pokud jste sem vyrazili na kolech, odložte je prosím tady. Bez nich si to užijete daleko víc. Už to skoro umím. Věděli jste, že odumřelý rašelník se dříve ručně těžil a používal jako palivo? A jdem se mrknout na rozhlednu. Průměrná roční teplota jsou tady 2 stupně Celsia a extrém, který to naměřili, byl minus 41,6 stupňů. Ach ty výhledy. A jdem si sled prohlídnout zblízka. Máme tady nějaký kytičky. Ereuforum vaginatum a potentilla erecta. Tak to mě fakt dostává. Kaluna vulgaris. Co komu provedla? To je pohodička, co? Během výletu nachodíte zhruba 5 km. S rodinou to máte hotový za 2 hodinky a pak se běžte občerstvit do místní cukrárny nebo pivovaru. Právě jsem tam dojedla a bylo to moc fajn. Děkuji vám za zhlédnutí tohohle videa a já se na vás těším zase někdy příště. Čau!